Ahoj, děti! Jsme na závěrečné straně kapitoly, která se zabývá číslem 10. Je to strana nadepsaná 10. Modrý kruh. Začneme. Prvním cvičením. No a protože jsme na té závěrečné stránce, tak si myslím, že slovní úlohy zvládnete samostatně. Prosím, přerušte si video, vyřešte tyto dvě slovní úlohy, no a až je budete mít hotové, tak si porovnáme řešení. Prosím, dejte se do práce. Tak máte hotovo, děkuji, že jste pracovali svědomitě. No a než jste se pustili vy do práce, tak jste si přečetli zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. No a podíváme se hned do toho zřešení. Ještě to trošku roztáhneme, tak. A nejdříve jste četli. Kája válí šest koulí. Pepa válí čtyři koule. Utvořili jste otázku. Kolik koulí válí Kája a Pepa dohromady? No a začali jste počítat. Než jste se pustili do příkladu, vytvořili jste znázornění. Takže Kája Válí šest koulí, šest prázdných koleček, a k tomu jste přidali koule, které uválel Pepa. 4. No a aby jsme je od sebe rozeznali, tak jste je udělali plným kolečkem. 6 prázdných a 4. Plná kolečka 6 plus 4 rovná se 10. Na co, že jste se to ptali? Kolik koulí, uválí Kája a Pepa dohromady. Takže jste odpověděli. Kája a Pepa uválí deset koulí. Není tady to slovo dohromady, to by se nám tady nevešlo. Ale pokud jste to řekli někde ústně, tak je to také správně. Teďka si říkám, který z nich je Pepa, který z nich je Kája. Hm? Dobrý, tak to je otázka. Nadal. No a druhá slovní úloha, podobně. Přečetli jste: Adéla nese 6 koulí, Iva nese 3 koule. Kolik koulí nesou děvčata? Tam jsme se také mohli zeptat, kolik koulí nesou chlapci. No a znázornili jste 6, 3, vypočítali 6 plus 3, rovná se 9, a dopsali jste odpověď, která už je tady trošku předepsaná. Adéla a Iva mají 9 koulí. Protože je nesou. Tak máte to také tak. Výborně. Tak jsem rád, že jste se dokázali statečně popasovat s těma dvěma slovníma úlohama.